YouTube nedávno oznámil, a tu změnu už dost možná vidíte i u tohohle videa, a to je to, že dislike button na YouTube oficiálně končí. Ale ne zas tak úplně, dislike button jako takovej tady pořád zůstane, pořád na ně můžete klikat a my jakožto tvůrci bychom ho pořád měli vidět. Ale je tady jedna taková lehčí změna a to je to, že nikdo jiný vlastně neuvidí, kolik dislikeů nějaký daný video má. Budou tam vlastně jenom lajky, žádné dislikey. YouTube tady tohle odargumentoval tím, že dislike vlastně šířil nějakou nenávist, že dělali takovej experiment, jak někteří z vás víte, tak YouTube tady tohle dělal jako experiment několik měsíců dozadu, kdy z jejich testu vyplynulo, že když je ta možnost dát dislike button a lidi vidí, to video má víc dislikeů než vaše průměrný video, tak víc lidí má tu tendenci dávat dislike button. Což je zajímavá teorie, ale zároveň tím, že odstraníte dislike button, nevím, jestli to úplně jako řešení. Samozřejmě, když odstraníte dislike button, tak lidi ho míň budou používat. To docela dává smysl. Tady tohle podle mě není moc jako řešení a hnedka vám řeknu, proč takový dislike button vlastně může být i užitečný. Samozřejmě máte v dnešní době spoustu sociálních sítí, jako Twitter, Instagram, TikTok, Facebook. Na žádné z těchto sociálních sítích není dislike button. Možná na Facebooku můžete říct, že reakce to mě štve nebo něco takového by se dalo považovat jako dislike button, ale nikde jinde to vlastně není. Akorát YouTube v tomhle ohledu není úplně to stejný, protože když máte takový post na Instagramu, který se vám nelíbí, protože takhle swipenete dál a hnedka tam máte další post, případně si rozkliknete hnedka koment sekci, ale YouTube je v tomhle takový trochu jiný a to je ten, že vy vyloženě vidíte nějaký video, který vás zajímá, anebo přímo něco hledáte a na to specifický video kliknete. Není to, že to video se vám zjeví a vy přes něj scrollnete, ať chcete nebo ne. Je to prostě něco jiného. Já vám říkal, kolikrát, když hledám buď to nějaký tutoriál, anebo všeobecně nějaký video, co mě prostě zajímá, nějaký video, co má mít nějakou prostě předanou hodnotu, tak se kolikrát sám jako orientuju počtem lajků a dislajků, protože když vás prostě zajímá nějaký fakta, jo, máte třeba nějaký video, co by vás reálně mělo něco naučit. Kliknete se na to video a vidíte, OK, tady tohle video má třeba 50% dislajků. Ty fakta v tom videu asi nebudou hodně nejlepší, ale teďka to nemáte prostě jak posoudit. Ano, můžete jít třeba do komentářů a tam někdo napíše, že to je kravina, ale je to tolik důvěryhodný, jako když vidíte, že dalších tisíce lidí klikli na dislike button. Zároveň i pro tvůrce, kteří vyloženě tvoří špatný obsah, je tady tohle strašně špatně. Vemte si lidi, jako je teďka je to jenom příklad, jo, ale lidi jako třeba Ondra Vlček, TV Twix a tak podobně, to jsou prostě lidi, kteří vyplivnou ven i jakoukoliv sračku. A prostě tím, že tam nebudete mít dislajky, tak oni si můžou říct, já dělám všechno dobře, to moje video je skvělý. Video je naprosto parádní. A přitom to tak není. A můžete říct, ano, lidi můžou napsat nějaký komentář, kde jim řeknou, že to video je špatný, ale často můžou jen tak scrollnout a říct si, a pitomí hejteři. Ale když prostě máte na videu tisíce a tisíce dislajků, tak si asi jako můžete říct, že hej, něco dělám špatně. Já sám se i podle lajku a dislajku orientuju, jo? Třeba i tady na tomhle kanále, když tady dělám nějaký reakční video nebo cokoliv, tak si řeknu, OK, tady tohle video má třeba 99% lajků, tady se mnou asi spíš lidi souhlasili. A tady tohle video má naopak jenom 80% lajků, tady se mnou spíš lidí asi nesouhlasilo. A o to víc mě to zatáhne do toho, že OK, možná bych se u tohle videa mohl víc podívat na komentáře, nebo je tady něco, co dělám prostě špatně a mohl bych to vylepšit. To je samozřejmě něco, co my jako tvůrci pořád uvidíme, ale lidi jako takový to už neuvidí. Já si myslím, že tohle je taková změna, která aktuálně se bude probírat hodně. Upřímně si myslím, že tohle je špatný krok, ale nic víc, než si tady na to postěžovat nemůžu, protože je to změna, která už je schválená a je to změna, která už je provedená. Pravděpodobně v dobu, kdy tohle video vychází, tak už mu tohle videa jsou čistě jenom lajky. Když vezmete, že někdo to udělá s kombinací s tím, že si vypne i komentáře, tak super. Já tady použiju jeden takový point, který zmiňovali PewDiePie, což je to, že máte videa, jako kde jsou třeba různý charitativní akce, videa, které jsou všeobecně strašně wholesome. To jsou videa, o kterých já souhlasím, že by vůbec neměly být dislikey. To jsou prostě videa, o kterých si říkáte do prdele, proč tohle video někdo dislikeuje. Ale pak naopak máte videa, kde vyloženě někdo se chová jako idiot. Mlátí třeba ty vole zvířata nebo prostě dělá strašně špatný sociální experimenty, kde lidem vyloženě ubližuje. A to video má jenom lajky. Doslova tam není možné, abyste viděli, kolik lidí to reálně štve. Ještě taková teorie, která je podle mě dost pravděpodobná, a to, že lidi říkali, že YouTube tady tohle dělá kvůli brandům. A to pokud nevíte, tak různé společnosti, dám příklad třeba Adidas, Coca-Cola a tak podobně, na YouTube samozřejmě nahrávají různé propagace. A dost často krát se může stát, že tady tyhle propagace mají třeba hodně velký počet dislikeů. A nejenom velké firmy, i všeobecně politici a tak podobně. Tahle teorie mi dává docela velký smysl, protože YouTube vždycky se především snažil brát
bránit tady tyhle brandy. Takže já si myslím, že inzerentům, nebo ne inzerentům, ale všeobecně firmám hold vadilo, že nahráli nějakou propagaci na jejich produkt. A protože tam viděli, že video má hodně dislikeů. A samozřejmě, když vaše video, který propaguje váš produkt, má hodně dislikeů, tak lidi si to nebudou tolik z toho videa kupovat, protože si řeknou, ty vole, tady tisíce lidí na to dali dislike, tak to je asi sračka. Takže myslím si, že tahle teorie je dost pravděpodobná, proč tady tohle YouTube dělá, že to reálně asi nebude proto, aby se tady nešířil hate kvůli dislikeům, protože doteďka s tím nějaký větší problém podle mě nebyl. Takže já upřímně si myslím, že tohle asi není nejlepší krok, ale nic s tím samozřejmě nezměním. Zase na druhou stranu tohle nejspíš věc, která se bude řešit chvíli. Za pár měsíců si podle mě dost možná ani nevzpomeneme, že vlastně tady nějaký dislike button byl. I přesto, že si myslím, že ten dislike button tady bude chybět. Přece jenom pořád tady budete mít věci jako na Instagramu, kde máte různý komentáře, použijte tenhle komentář jako dislike button. Já si myslím, že tady tyhle věci se naopak začnou víc a víc a víc a víc používat na YouTube. Proč si myslím hlavně, že tohle je tak špatný? Že normálně, když někomu se nebude líbit video, tak prostě klikl na dislike button a dál to neřešil. Já jsem ten typ člověka, kterýho když něco naštve na YouTube, tak já zase nemám takovou vnitřní potřebu psát komentář, ale když mě to dostatečně naštve, tak dám ten dislike. Ale teďka, když nebude ani ta možnost, nebo respektive bude, ale nikdo se ani nevšimne toho, že ten dislike dáte, tak si myslím, že o to víc lidí to namotivuje jít do té komentářové sekce a napsat tam nějaký nenávistný komentář, protože si to nikde jinde nemůžou ulít, nemůžou si tu ulejt na tom dislikeovém buttonu, takže myslím si, že v tomhle smyslu tady bude hodně chybět, ale uvidíme, jak to bude vypadat. Jsem hodně zvědavej, myslím si, že některým tvůrcům to pomůže, některým zase naopak, takže jo, jsem na to hodně zvědavej, uvidíme, jak to celý dopadne a můžete mi dát vědět do komentáře, co si o tomhle myslíte vy. Tohle bylo takový kratší videjko, kde jsem k tomuhle chtěl říct něco, co si o tom myslím, něco svýho, takže jo, budu se na vás těšit opět zase někdy příště, tím se mějte, jde se krásně, čus.